Takže já tady mám pro vás připravenou přednášku, jak zkrotit grafika a typografii. Snažil jsem se to vzít z toho pohledu, že kdysi jsem i kodoval. Dneska se věnuju jenom UI UX a myslím si, že vím, jaké jsou požadavky a nároky na nějaké propojení grafika a potom frontendiáka a čichám tam nějaké občas problémy nebo věci, které by se daly řešit. Takže o to, na základě tohohle jsem postavil tu přednášku. Abyste věděli, co se dozvíte, tak bych chtěl shrnout, co chtít za výstupy po grafikovi, a.k.a. jak si zjednodušit život, jak rozpoznat, že něco není s typografií v pořádku na webu, potom si projdeme nějaké best practices ve webové typografii a mám pro vás nachystaný praktický příklad, jak skrotit bestii a udělat z ní princeznu. Nože, pojďme na to. Základním nějakým claimem, který jsem vybral k typografii na webu, je, že musí to jít přečíst. Protože občas designer zapomene a trošku se rozlítá a dojede na to typoška, která je vlastně úplně nejdůležitější součástí webu, jelikož to tvoří nějakých 95% obsahu, který na webu je. A to jak z toho pohledu, že v ním jsou obsažené informace, ale taky doplňuje veškerý content, jo, což jsem tady zobrazil vlastně na příkladu Alzy. Že kdybychom se tam dali kompletně celý text pryč, tak vlastně je to úplně bez kontextu a jenom se ukazuje fakt síla toho textu a jak je to důležitá, jak je typografie důležitá položka vůbec ve web designu. Tudíž by bylo fajn to mít všude dokonalé a aby se dodržovaly všude pravidla, které v ty počce fungují. Tak, to bylo takové rychlé shrnutí. A co chtít vůbec za výstupy po grafikovi? Jak si zjednodušit život? Je to myšleno v tom, když si něco mezi sebou předáváme a v nějaké komunikaci, protože určitě se vám občas stalo, že máte nějaké pochybnosti o designu, které dostanete jako frontendáci. A teď v tu chvíli je vaším úkolem zjistit, jestli jsou ty pochody designéra, které tam nějakým způsobem jsou prolnuté, promyšlené, anebo se jedná o chybu. Jo? A vy s tím pak dál už musíte nějak pracovat. Ono je úplně nejlepší, když si vyptáte od designéra typografický style guide. Úplně nejlíp, když máte celý brandový, jo? Že tam máte i barvy a tak dále. Ale tohle by měl být úplný základ, protože na jedné, když vám designer připraví na jeden artboard nebo vyexportuje jeden soubor, kde naháže všechny nadpisy, naháže tam všechny texty jo, a vlastně všechny možnosti zobrazení typografie, tak vy potom máte krásně všechno vydefinované. Ale co si myslím, že ještě důležitější, tak vy v tom vidíte na první pohled, jestli ten designer nad tím nějak přemýšlel, anebo jestli to střelba úplně od boku a máte tam 20 druhů nadpisů a je v tom bordel. Jo. Takže tohle je taková první věc, co když si vyptáte, tak by vlastně ono už tohle donutí grafika, když už v tom ten bordel má, tak to jinak uspořádat a dát do nějakých logických celků. No, takže to jako frontendák bych určitě vždycky chtěl. A když už bych ho nedostal, tak bych s grafikem komunikoval. A kdybych měl nějaké pochybnosti o tom designu, tak se ho zeptám na konkrétní věci a zjišťuju, jestli fakt je to chyba, jo, jestli se něco třeba stalo z jeho neskušeností, ale taky, nebo jo, že do toho někdo zasáhl úplně ze třetí strany. A ono se občas může i stát, že web designer vlastně dostane už nějaký brand, ze kterým musí pracovat, má už dané notičky a vlastně nemůže ani za to, že tam vznikly nějaké nedostatky v typografii. On prostě dodržuje brand, ta operace proběhla správně a vznikly tam zkrátka nějaké chybky a on vám to potvrdí nebo už se domluvíte. Jo, takže tady je určitě důležitá komunikace. A pojďme dál k tomu, jak vůbec rozpoznat, že něco není s typografií v pořádku. Tohle je asi úplně zásadní, protože typografie má jasně dané pravidla, jak jsem na začátku řekl, musí to jít dobře přečíst. A když se ty pravidla dodržují, tak je to vlastně nějakým způsobem přirozené, ale hlavně když se nedodržují, tak člověk na první pohled vidí, hele, tady něco jako nesedí jo, na tom webu, co to může být. Velmi často je to právě typografie, takže já bych tady rád shrnul pár bodů, které tam můžou vzniknout. Určitě první věc, jdeme úplně na konkrétní věci, jo, nechci se zdržovat tím, jo, jaká je volba fontů,
jakou vybrat barvu a tak dále. Tohle je asi fakt na designérovi, co on vybere, nebo právě na nějakém brand manuálu, ale spíše se věnuju tomu, aby byla co nejlepší čitelnost všech věcí na webu, všech prvků. První důležitá věc je určitě špatně zvolená výška řádku, protože řádkování by mělo být ideálně na nějaký 1,4 až 1,6 násobek velikosti fontu. Vidíte tady příklad, jo, jak to nemá vypadat. Ono občas někdo, tady je to krásně vidět totiž i s těmi nadpisy, jo, že se tam špatně pracuje s nějakýma odsezeníma. Takhle to má být správně. Vlastně můžete to vidět i tady na těch příkladech, kdy vlastně ta první varianta je správně a oni do toho vstupují nějaké dvě základní pravidla. Že čím delší je řádek, tím větší musí být výška řádku a čím menší je písmo, tím musí být větší výška řádku. V praxi to znamená, že pokud mám běžný odstavcový text, který má velikost fontu například 16 pixelů, tak bych tam měl mít fakt dodržovat to 1,5, jo, 150% výšku řádkování, což je ten line height. Kdežto když mám nadpis, který má velikost fontu 50, tak už když se řádkuje, tak už by to 1,5 nemělo být, ale může to být klidně 1,3, jo, nebo 1,2, protože čím více se ten font zvětšuje, tím může být ten řádek více u sebe. Jo, to je nějaké pravidlo, jsou na to nějaké propočty, zlaté řezy a tak dále, ale to asi není úplně důležité teďko. Druhá věc, která se taky týká hodně odstavcových textů, jsou moc dlouhé řádky. S tím se setkávám úplně běžně, skoro pořád, protože vlastně ideální šířka řádku by měla být 45 až 80 znaků na desktopu a 30 až 40 znaků na mobilu. Já na to mám i takovou pomůcku, protože se mi to nechce samozřejmě měřit, kolik tam mám znaků a tak. Takže já si dávám, že nějaká šířka řádku ideální nějakých 680 pixelů při velikosti fontu 16. Může to být klidně až 750, jo, je to zhruba. A na mobilu by to mělo být nějakých 300 pixelů. Takže to je taková pomůcka, jo, že když vidíte, že se to zhruba pohybuje v těchto rozměrech, tak je to OK. Když by ta šířka řádku měla 1000 pixelů, tak už to OK není. A můžu se na to zaměřit. Tady je to vidět ještě na mobilu, kdy vidíte rozdíl mezi 60 písmeny a 35. Jo, je to opravdu velký rozdíl. A každý asi na první pohled vidí, co vypadá líp. Tak jo, já jsem to tady ještě ukázal ve srovnání, když je nějaký blogový článek. Teď, když si to jenom zkusíte sami přečíst, tak vidíte, co, a je to ve 100% velikosti, jo, tak jak jsem to vzal z toho webu, tak vidíte, co se asi čte líp. Jo. Prostě to vpravo je varianta blíž tomu, jak když čtete noviny nebo nějaký print, a ono to docela funguje i v digitálu zrovna tohle pravidlo. Samozřejmě ne všechny, ne všude se to dá použít, ale ten rozdíl je tady markantní, jo, v té čitelnosti. Takže spíše jako ta pravá varianta, když vidím tu levou, tak se s tím snažím něco udělat. Tak, další věc je velikost fontu. Tohle je hodně propírané už jenom z toho důvodu, že každý font má trošku jinší velikost. I když dáte třeba 12, jak je to tady dole ukázané, tak vlastně ten každý font se vykreslí trošku jinak. Doporučuje se mi ten desktop alespoň 16 pixelů, ale potkávám se s tím, že designy bývají i 14 pixelů, což už není doporučované kvůli nějaké čitelnosti z větší vzdálenosti, nebo když člověk nemá úplně ideální zrak nebo má nějakou zrakovou vadu. Pro mobil to může být menší, protože mobily mají větší rozlišení, že jo? Takže to může být těch 14 pixelů úplně v pohodě. Další takovou věcí, kterou často vidím, je zarovnání odstavců na střed do bloku, ježiš, to mám doleva, mělo by tam být doprava. Doleva je to samozřejmě v pořádku, to už tady jsme slyšeli v předchozí přednášce. Ono do toho bloku je třeba věc, která se používá v printu, úplně běžně funguje to tam, ale prostě v digitálu je to úplně no go. No, takže tam, když vidíte odstavec, který je zarovnaný jinak než doleva, tak se něco děje, můžu se na to zeptat, je to úplně oprávněný dotaz. Tak, dál narážím na nějaké best practices, které by šly použít pro typografii na webu. První z nich je, ono tohle už je totiž víc takové subjektivní, jo, nebo jak to nazvat.
Spíš se to váží k tomu, že hele, zase koukám na ten web a něco se mi tam nezdá, nebo naopak, ježiš, ten vypadá super. A první věcí, která tohle jako umí udělat, aniž bych ji na první pohled viděl, ale ona tam je, je, když je nějaký micro anebo makro white space, který je podle mě i z hlediska frontendiáka dobrý umět vidět. Protože tohle fakt dělá, rozlišuje dobré designy webu od těch perfektních. Jo, ale když to vysvětlím, co to je, tak ten macro white space je něco, co je kolem obsahu a řeší odsazení od krajů obrazovky, jo, nebo od celých bloků nebo sekcí od sebe. A micro white space ten odděluje už vnitřní bloky a vnitřní texty uvnitř nějakých větších částí, tak řeší odsazení tam. Jo. Takže tyhle věci je dobrý vidět i takhle bez těch pomůcek, co tady jsou, a umět si uvědomit, jak vlastně ty věci patří k sobě a naučit se s tím pracovat. No tady mám nějaké ukázky, jak, co by to třeba mohlo být. A co je ještě taky důležitý, to nám to pomáhá vlastně vyjasnit, které prvky k sobě nějakým způsobem patří. A taky to zjednodušuje uživateli skenování textu, protože člověk vlastně, to je taky důležité si uvědomit, že člověk ty texty, tak jak je napíšeme, nečte, a on prostě skenuje a hledá informace, které jsou pro něj podstatné, a my se mu to snažíme zjednodušit. Tady vlevo na příkladu je to přesně tenhle případ, kdy člověk skenuje a my se mu snažíme oddělit nějakým způsobem nadpis od dalšího textu, když to na tom spodním špatném příkladu je to všechno spojené dohromady a chybí tady právě ten white space, který prostě pomáhá nějakým způsobem té hezké vizualizaci celkově té typografie. Na tom pravém příkladu je spíš zase o to oddělování logických celků, kdy je to úplně typicky, jo, tady mám nějakou výšku, jo, nebo nějaký rozestup, padding mezi dvěmi prvky a přesně uprostřed mám text. Jo, není to dobře, protože na první pohled nejde vidět, když už jsem u třetího prvku, tak nevím, jestli ten nadpis patří nahoru nebo dolů. Jo, tohle já potřebuji řešit, proto vždycky to logicky přiřadím, ten nadpis k danému prvku. Proč to tady ještě zmiňuji, že by to mělo být best practices, tak tohle je třeba za mě věc, kterou často potom vidím, že frontendák nedodržuje, a jak jsem to zmiňoval, ono tohle dělá z toho dobrého designu ten perfektní. Takže fakt dobrý to vidět, umět si to třeba i trošku najet, abyste nad tím nemuseli přemýšlet a viděli jste, hele, fakt jo, tady na první pohled vidím, že musím přidat odsazení, anebo ten prvek, že by neměl být uprostřed a měl by být třeba ve dvou třetinách na nějakém zlatém řezu. Jo, takže z toho důvodu jsem to tady vložil. Další věcí je pohlídat si kontrast, což hodně z frontendiáku dělá, s tím se často setkávám a je to dobrý. Jenom to má jedno ale, protože tohle zrovna naráží na věc, kdy designer často vychází z nějakých brand manuálů a tam se třeba i schválně pracuje s nějakými kontrasty tak, aby nebyly úplně ideální kvůli nějaké, ať už originalitě řekněme, nebo kdo ví kvůli čemu. A takže tam bych nebyl úplně přísnej v těch všech mezích, kde se to má vejít. Můžete si to čeknout třeba na tom webu, co tady ukazuju. A o to důležitější je pohlídat si kontrast na tmavých webech. Jo, tam je to fakt zásadní, protože tam často vznikají nedorozumění, protože designéři nejsou moc zkušení v tom designovat tmavé weby. A je tam taková jako úplně protilogická věc, protože ono jako tak nějak logicky si i designer říká, hele, prostě je to černý, tak já tam musím dávat svítivou barvu, ale ono to vůbec není pravda, ony ty tmavé designy snesou naopak nějaké jemnější barvy, jo, tady to jde vidět. No se to úplně netýká jenom typografie, jo, ten kontrast to už mluví více prvků, že jo, i k ikonkám a tak dále, ale zkrátka kontrast hlídat, ale nebýt v tom asi úplně přísný, vždycky to proberte s tím designérem, jestli na to myslel a jestli řekne, jo, myslel, tak je to prostě dobrý. Tady mám dál pro vás praktický příklad, jak skrotit bestii a udělat z ní princeznu. To jsem si říkal, že se pokusím za jednu minutu udělat z nějakého
webu, kde není úplně ideální typografie, web, kde je dobrá typografie. Protože si myslím, že ty pravidla jsou ve smyslu tak jednoduché, že s tím jde udělat aspoň jako taková ta rychlá změna k dobré čitelnosti úplně hned. Takže já si to tady otevřu. Dal jsem si tady nějaký blogový článek. A hned na první pohled, jo, tady třeba kdyby byl frontendák, tak se od designera zeptám, ty jo, nemáš to nějak široký, prostě nečte se mi to dobře. Jo, i když na první pohled třeba to nemusí být patrné, ale jak do toho teď nahodíme pár změn, tak si myslím, že uvidíte ten rozdíl jako v té čtivosti. Takže já tady teď využiju moje super frontend zkušenosti, že se to sami když tak nesmějte. No, já už jsem se to samozřejmě zkoušel, protože nějak bych neudělal nic, ale zúžím si vlastně celý ten prvek na nějakých 750 pixelů, celý wrapper. No a teď jenom úplně jednoduchým dodržením pravidel, že tady na odstavce hodím font size větší než tady těch 18, než tady těch 14 pixelů, nebo kolik tam bylo, no, klidně nám 20. S větším line height, jo, který vidím na první pohled, že ještě není úplně ideální. Podle toho pravidla 1,5 by to mělo být teda 30 pixelů aspoň, jo, což já tam klidně i přitlačím, ať je to 32. A to jsem udělal teď jako strašně rychlé změny. A když teď si porovnáme ten web, jak vypadá tady, a jak vypadá tady, tak je úplně na první pohled jasný, co se dobře čte a co se dobře nečte. Jo, ten člověk, když tam přijde, tak fakt to nějakými průzkumy dokázáno, že se rozhoduje, jestli si to přečte asi v první 0,5 vteřině. Když otevřu toto, tak to prostě nechceš. Když otevřu toto, tak je to najednou takové více friendly, více mi ten text vtáhne. Za mě je to teda vše. Poprosím Marťa se, jestli ještě se toho ujme, jestli máme nějaké otázky nebo dotazy, ať to ještě spolu projdeme. Otázka na tebe, dá se použít Photoshop dneska pro vytvoření jako webu? Dneska jo, tak kdysi to byla automatika, že jo, dělat ve Photoshopu. Ale dneska, já si myslím, že klidně i jo, protože od té doby, co tam přidali v těch CC verzích artboardy, tak to je o něco použitelnější, než to bylo kdysi. Když si musel na každou podstránku dělat zvlášť soubor, ale tím, že to není vektorový, tak bych to nedoporučoval vůbec. Už jenom kvůli předávání potom podkladu na kodéra, tak stojí to za houby, že jo. No a druhá věc je, kdo s tím má nervy pracovat, protože je to pomalý oproti programům jako Sketch nebo Affinity případně a tak. Mm-hmm. Koukám do chatu, byl tady komentář, že Comic Sans byl dobrý trolling na začátku. Já jsem čekal, kdo si to všimne. Hele, Tomáš Kout, to jsem se chtěl Petra zeptat, proč používá pixely k omezení šířky a ne... jo, už to chápu. A nepoužíváš jako jednotku ch jako char. Ono to tady proběhlo v chatu, že existuje jednotka char. Třeba Maxvit 80 ch, což je jako 80 znaků. Mm-hmm. Dobře, tady někdo podotknul, že to podporuje i Internet Explorer. A jen to jinak implementuje, takže řetězec 3.0 se nevejde do vid 3 znaků. Jasně, je to lepší, ale předpokládám, že pokud někdo použije Maxvit 80 znaků, tak je asi lepší použít přímo nějakou pevnou šířku v závislosti na velikosti fontu. Pokud to říkám dobře, možná mě někdo opraví. No já to určitě nebudu. A je mi to jasný, ty jsi spíš ten grafik než koder, což jsme viděli v té ukázce.